Nejlepší, že ať si je vychutnáváte jakkoliv, jsou sázka na jistotu. Vybíráme ty nejlepší ingredience, abyste si mohli užít tu bohatou chuť horalek po své. Horalky, ty oceny. Odkazuji ti chalupu, syn, klidněj prodej, ale ať se dostane do dobrých rukou. Život je hořký, Bohu dík, Radegast. Předpověď sportky je jasná. Milionový déšť po celé republice. V každém losování se teď pěti z vás zaručeně blízkne na 2 miliony. Stačí si vsadit plný tiket. To je šance. Tatár, žijte zdravě a pořiďte si odšťavňovač Kettler v robustní nerezovém provedení. Tatár, opravdový elektrospecialista. Sportovní noviny.